Doposud návštěvníci Lednicko-Valtického festivalu navštěvovali známé stavby Lichtenštejnského panství. Letos se ředitel Jiří Partika rozhodl tento festival rozšířit i mimo Lichtenštejnské stavby a tak jej obohatil o balkánskou hudbu. Proč a co bylo důvodem? Každá dramaturgie festivalu se dlouhodobě připravuje a moji předkové byli Charváti a proto to vzniklo. A to, že je jugoprolog s tím, že ta muzika je trošku jiná než ta klasická, tak to se nabízelo. Jugoprolog se konal netradičně v areálu kulturního domu v Lohovci. Sám starosta obce Lohovec si pochvaloval spolupráci. Já jsem velice rád, že Jirka Partika oslavil zrovna nás a já si myslím, že Lohovec si to zaslouží. Lohovci to patří, prostě jsme Chorvati, jak máme být. Oba koncerty se konaly pod záštitou velvyslance Srbské republiky v České republice Berislava Vekiče a velvyslankyně Bosny a Hercegoviny v České republice Martiny Mlinarević. Ta právě páteční koncert v Lohovci navštívila. This is my second time here in Lednice. I was last year here. Jste zde poprvé v Lohovci? Je to má druhá návštěva v Lednici, ale chtěla jsem poslední rok přicestovat. Jenže bohužel covidová situace to nedovolila. Nedalo se moc cestovat, byť jsem se sem moc a moc těšila. Teď jsem zde podruhé a opravdu si to užívám. Ta příroda je tak krásná a ten kout je pro mě opravdu nejkrásnější v České republice a to nejenom kvůli vínu. Mám opravdu, opravdu ráda tuto zemi. Lidi zde, máme toho tolik co společného, těch kulturních aktivit. Příkladem je tento pěkný festival. Jsem moc ráda, že mohu být zde, tuto noc, kdy můžu poslouchat kapelu Divan Hana. Je to velice hezká kapela z mojí země, což je Bosna a Hercegovina a jsem ráda, že si lidé zde s námi mohou užít dnešní večer právě z Divan Hanach. Celý Lednicko-Valtický festival by se neobešel bez podpory měst, obcí, ale i partnerů. Partnerem těchto zahajovacích koncertů byly Moravské naftové doly. My tady v této oblasti, v tomto regionu působíme a jako chceme, aby ten region zkvétal a chceme, aby tady takovéto akce fungovaly. Takže je pro nás velikou ctí, že tady toto můžeme sponzorovat, protože si velice vážím celého toho konceptu, vážím si pana Partiky, který tady odvádí úžasnou práci a opravdu jsme moc rádi, že takovéto akce můžeme podporovat a určitě je budeme podporovat i do budoucna. Jaké jsou pocity z tohoto koncertu? No, pocity jsou úplně nejlepší, protože je tady vynikající atmosféra, kapela, kterou jsme slyšeli, je úžasná, myslím si, že všichni se baví a já to považuji za úplně úžasný začátek vlastně, nebo úžasný prolog k Lednicko-Valtickému festivalu. Jako, myslím si, že nic lepšího jsme nemohli zažít. Já jsem velmi rád, že festival, který prakticky kopíruje svým způsobem LVA, tak zavítal už v minulosti do Mikulova a každý koncert tohoto typu v Mikulově vítáme a já se na každý koncert tohoto typu v Mikulově velmi těším. Takže jsem rád, že z LVAčka se série koncertů vážné muziky nebo klasické muziky dostala i k nám do Mikulova. Lednicko-Valtický festival je po několikáté v Břeclavi. Máme letošní novinku. Co to je za novinku? No, mě vždycky pan ředitel hudebního festivalu mě velmi překvapí,
čím bych chtěl jako v Břeclavi, protože my jsme každý rok se zúčastňujeme tady tohoto významného festivalu a v podstatě letos jeho přičiněním jsme se my dopracovali až k tomu, že bude letos koncert v Břeclavě na zámečku na Pohansku. My ho podporujeme od začátku letos, už je to 7. ročník a od počátku, i když to byly takové porodní bolesti, když vznikal ten festival, dneska už je zavedený i s mezinárodní jako účastí, takže ho nadále budem, já si myslím, i teď jsou sice komunální volby, uvidíme, kdo bude sedět na radnici, ale myslím si, že město Břeclav určitě tento festival bude podporovat i nadále. Jak se bavíte dnes? Je tu velmi příjemná atmosféra. Mě vždycky pan ředitel, duchovní otec tady tohoto hudebního festivalu mě neustále překvapuje něčím novým, ale to vždycky takové ty prology těch festivalů byly na úrovni ve Vídni, jo, v nějakém Lichtensteinském paláci, ale to to pojal a velmi dobře, zase to byl perfektní jako nápad, s tím, že je tady propojení Lohovec, Charvatská Nová Ves, tady přišli v 17. století, přišli Chorvati na pozvání Lichtensteinu, přišli k nám, žijí tady dodnes, takže je to takové, máme tady dneska je příjemné počasí, jo, a připadám si jak někde opravdu na Balkánu. Návštěvníci se cítili báječně v pátek i v sobotu. Program byl našlapaný žestěvými nástroji a skvělými hudebníky. Jedinečný zážitek zaměřující se na srbskou hudbu do obou měst přinesl Bojan Ristić Brass Band, který svou nespoutanou energií rozproudil všechny návštěvníky. Tradiční bosenské písně, takzvané sevdalinky, dovezla pětičlenná kapela Divan Hana. Instrumentální skladby na vyleštěné zlaté nástroje zahral Harmálek orchestr, který svými rytmy zvedl ze sedadel většinu publika. Dlouholetý partner festivalu firma Alcadrine a jeho ředitel František Fabičovic nám nastínil, že spolupráce s panem Partikou bude pokračovat i do budoucna. Můžeme se těšit možná za rok už na to, že tady budou opravdu to, co ty lidi, kteří tady žijí, budou cítit, že je to vlastně jejich krev. Tohle je trošku něco jiného, než nám úplně sedí. Takže už jste tak nějak naznačil, i příští rok budete partnerem tohoto Lednicko-Baltického festivalu? Určitě budeme, protože myslím si, že jestli se tady něco má podporovat a my jako firma, která tady vlastně už příští rok bude 25 let, tak je to takové zadosti učinění, že můžeme právě takový ten nejlepší festival, který tady je, podporovat. Zahajujeme ve Valticích, to bude úžasný koncert, kde vystoupí Zlínská filharmonie s famózním čelistou z Dubrovníku Vid Veljakem. Dora Pejačević, která bude vázat všechny koncerty jako nejslavnější chorvatská skladatelka, která je považována za takového chorvatského dvořáka, takže to si myslím, že lidi určitě by mohlo zaujmout a budu doufat, že přijdou.